Takže ahoj, já vás vítám u dnešního videa a tentokrát to bude za čtvrtý týden s maminkem. Tenhle týden byla taková trošku, když se tady slyšel nějaký zvuky, tak mála se právě občerstvuje. Já jsem to chtěla natáčet už asi třikrát, ale vždycky byl prostě nějaký problém, takže já už to prostě musím takhle improvizovat. Nicméně tenhle týden byl taková zkouška, co vydržím. Už to bylo takový trošku jako ne. Vlastně o to, že kdykoliv já jsem malou odložila, tak prostě začal neskutečný hysterák, takže já jsem prostě doma nemohla nic udělat bez toho, aniž by ona jakoby musela buď tvrdě spát, jakože mohla ležet v hnízdě, a nebo jsem ji prostě musela mít přivázanou v šátku, jinak to prostě nešlo. Takže to byla jedna věc. A druhá věc je, že prostě asi od půlky týdne nás začaly trápit prdy. A takovým stylem, že už se mi stalo asi v půlce týdne, že já jsem se zavřela tady přesně takhle do ložnice. Malá měla úplně hysterák a já jsem začala brečet taky, protože jsem si myslela, že už to asi fakt jako nezvládnu. Takže to bylo tak, nebylo to úplně jako nejjednodušší. Ale když jakoby krom tohohle, tak malá je hrozně hodná, je úplně úžasná, jí strašně miluju, prostě je to úplně naše. Jinak co se týče nějakých jakoby rozměrů malý a tak nevím, protože k doktorce jdeme až teďkon 6. února. Takže to vám řeknu až potom, no a jinak v úterý jsme byli v Praze na kurzu masáží miminek, je to na 4x, takže tohle byl vlastně jakoby první den. A bylo to fajn, už to aplikujeme i doma, bylo to hrozně, hrozně příjemný, je nás tam asi, myslím, že 8 nebo 10 maminek takhle s miminkama. Eliška je tam teda nejmladší, ale ta lektorka sama mi říkala, jinak chodím do A centra samozřejmě k paní Kataríně Zatovíčový. Nevím, jestli jsem to řekla dobře, ale prostě k ní. A ona sama mi říkala, že je to na mě, jak se s miminkem budeme cítit, jakož my jsme obě dvě úplně v pohodě, jak jsme vyrazili. Jinak, co se mě týče, tak já jsem úplně v pohodě. Začala jsem, nebo pokračuju v tom cvičení jakoby na pánevní dno a na tu diastázu. No a hnedka po 6 nedělí začnu pomalu, ale jistě zase najížděla na ten svůj režim, jaký jsem měla před těhotenstvím, když jsem, jakoby, co se týče pohybu a sportu, i když samozřejmě s ohledem na kojení budu prostě, jak co se týče nějakého jakoby dne, jak to u nás jako vypadá, tak je to, že ráno vstanem, nevím, je to většinou kolem tak 8:30, 9. To náročný to kojení. Ráno vstanem mezi 8:30 a 8:30 a já se pak nějak oblíknu, jdem se projít, malou si navážu do šátku. Většinou každý den nachodím tak těch 6 kilometrů, snažím se prostě fakt chodit pěšky hodně všude. A i když třeba prostě jdu nakoupit nebo to, tak se prostě na sebe hodím baťoch a jdu. No, přišla mi nosící bunda, takže to je úplně super, že malou prostě do té bundy zapnu a je to fakt jako paráda. No a pak nějak, tak nějak se snažím starat o domácnost, něco uvařit a tak, no. Jinak včera jsem teda byla, abyste věděli, jak řešíme ty prdy, tak s malým masíruju bříško, jednou denně zhruba, tak nějak na večer. A koupila jsem kapky a koupila jsem jí Baby Calm a začali jsme obě dvě pít ten feniklový čaj. Já ho piju jakože normálně a malý dávám po lžičkách, jde to docela dobře. Takže takhle to řešíme a snad to trošku pomáhá, no. Takže tak. Jinak jsem pro vás se udělala takový sestřih z tohohle týdne. Thank you.
Tak jo, tohle by bylo pro tohle video všechno. Já vím, že to video bylo takový krátký, ale ono se to fakt moc nedělo. Teď se mějte krásně a těším se na vás u dalšího videa. Ahoj.